Ahoj, já jsem Silent a dneska se společně podíváme na neméně známý kreslený seriál Městečko South Park. Seriál vytvořil Trey Parker a Matt Stone. V prvních epizodách seriálu se používalo okolo 5000 kousků papíru k animaci. Později už se seriál vytvářel přes počítač. Tvůrci seriálu Ren a Stimpy podali na Treye a Matta žalobu za krádež nápadů, ale neuspěli. Všechny hlavní postavy mají reálný předobraz. Stan byl vytvořen podle Treye, Kyle podle Matta. Kenny je inspirován Parkerovým kamarádem z dětství, který nosil oranžovou mikinu s kapucí, jmenoval se Kenny a často mu nebylo vůbec rozumět. Byl nejchudším dítětem v okolí a často o něm nebylo slyšet. A tak děti vtipkovali, kde je Kenny, neumřel. A tak vznikl nápad, že postava Kennyho bude v seriálu opakovaně umírat. Cartman má za předlohu Archieho Bunkra, fiktivní postavu rasistického konzervativce ze seriálu All in the Family. Původní název seriálu měl být Show pana Hankeyho a mělo v něm vystupovat malé vánoční hovínko. Stanice Comedy Central ale autory přesvědčila, aby se raději zaměřili na 4 kluky a městečko. Jak ale víme, hovínko Hankey stejně v seriálu uvidíme. South Park je skutečné místo, je kousek od města Denver v Kolorádu a má jeden z největších viděných výskytů UFA. Dabérka ženských postav v prvních 3 sériích, Mary Kay Bergman, spáchala v roce 1990 sebevraždu z důvodu dlouhodobé duševní poruchy. Seriál drží rekord v Guinnessově knize rekordů za nejvíce sprostých slov v animovaném seriálu. Cartmanova promiskuitní matka Lian je pojmenována podle snoubenky Treye Parkera, který ji nachytal, jak ho podvádí. Postava ručníčka byla vytvořena na truc. Autorům vadilo, že každá nová postava se stala ihned předmětem marketingových tahů, a tak vymysleli co nejabsurdnější věc, mluvící ručník. Když Parkerovi dojdou nápady na nové epizody, začne stavět Lego. Podle jeho slov mu to pomáhá odemykat další části v jeho mozku. Na Srí Lance je South Park zakázán proto, že v jednom z dílů je vyzobrazen Buddha, jak šňupe kokain. Přijde vám, že animace tohoto seriálu je hrozná? Tvůrci ji tvoří pomocí špičkového softwaru a tak to vypadá schválně. V Česku seriál vzbudil takový rozruch, že se na internetu objevila skupina se jménem Iniciativa rodiče proti South Parku. Založila ji magistra Hana Králová. Podle ní seriál narušuje dětskou psychiku, vytváří u dětí nevhodné normy chování, učí je vulgarizmy a prezentuje sex jako normální součást lidského života. Hani, sex ale je normální součást lidského života a mrzí nás, že tvého asi ne. Děkuji, že jste video dokoukali až do konce. Pro další fakty nezapomeňte na like nebo follow a uvidíme se zase brzy. Čau.